Dobrý den, vážení přátelé. Nacházíme se v Nabočanech na výstavě Naše pole a v dnešní poslední virtuální prohlídce bychom vás rádi seznámili s tím, jak nám dopadlo herbicidní ošetření v kukuřicích, kde jsme končili při našem posledním výstupu. Podíváme-li se na kontrolu, uvidíme zde typické spektrum pro zdejší oblast. Máme zde ježatku, merlík bílý, laskavec ohnutý, zemědým, máme zde i nějaké rozrazily. Pro potlačení výše uvedeného spektra plevelů jsme zde použili dvě herbicidní varianty. První varianta je Nikita plus Sulcotrek plus máčedlo Rolvet. Ve druhé variantě jsme použili herbicidy Nikogan plus Coltrán plus smáčedlo Rolvet. Dále jsme zde použili dva nové biostimulátory, které pro vás společnost Adama připravila v letošním roce. První se jmenuje Excel Grow, zde po mé pravé ruce. Ve druhé variantě jsme použili biostimulátor Talisman. A pro porovnání, na levé straně je neošetřená kontrola, která je jak bez herbicidu, tak i bez stimulátoru. Teď se nacházíme na neošetřené kontrole a jak je vidět z záběru, v této lokalitě se nevyskytují ve větší míře houbové choroby na obilninách. Proto se zaměříme na herbicidy, které jsme pro vás zde připravili, a pro porovnání vám ještě jednou ukazujeme plevele, které se vyskytují na neošetřené kontrole. Přesunuli jsme se na parcelku ošetřenou přípravkem Trinity, kde ošetření bylo provedeno v listopadu loňského roku. Jak se můžeme podívat, i v dnešní době je pozemek naprosto čistý, bez plevelů a obiloviny krásně rostou. A na závěr vám ukážeme jarní ošetření ozimé pšenice našimi přípravky Responze a Elegant. A opět, jak se můžeme podívat, porost je naprosto čistý, bez plevelů a ozimá pšenice vykazuje krásný zdravý růst.